Na krajském úřadě Ústeckého kraje byly slavnostně vyhlášeny výsledky regionálního kola soutěže Zlatý erb, která hodnotí webové prezentace měst a obcí, i aplikace v rámci Smart City a nejlepší elektronická služba pro občany. Soutěž vznikla už na konci minulého století, aby v době vznikajících webů poukazovala na to, které město je na tom s informováním občanů lépe než ostatní. Statutární město Most v tomto klání několikrát vyhrálo dokonce i na úrovni celé republiky a vlastně většinu ročníků se vždy drží na předních příčkách, ať za grafiku, celkovou informovanost či elektronická řešení a služby. V ročníku 2019 obsadil Most v krajském kole mezi městy třetí místo za Litoměřicemi a Bílinou. Není divu, konec konců na webu www.město-most.cz najdete totiž úplně všechno.